Na 5 místech v Mimoni proběhlo měření jak kvality ovzduší, tak hluku. Výsledky znečištění budou využitelné jako směr dotačních titulů. Zatížení hlukem bude moci vedení města využívat k budoucímu jednání o odklonu dopravy. Měření kvality ovzduší a hluku v Mimoni, to je aktuální téma pro dnešní den. Já mám u mikrofonu starostu města pana Petra Krále, dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, kdo vlastně pozval státní ústav, kdo zajistil měření, na jakém základě tady jsou? Tak v podstatě všechno zařizoval Liberecký kraj, životní prostředí, protože tyto nás oslovili předloni už, nás oslovili s tím, že by chtěli provést toto měření Mimoni, protože jsme měli nejhorší výsledky předešlé měření. Probíhá zde teda měření na ty místní kotle plus měření dopravy. Pro nás je teda stěžení hlavně to měření dopravy, které probíhá v ulici Panská a v ulici Okrouhlická, kde jsou zároveň hluk, zde se měří zároveň hluk, takže uvidíme, kolik zde projíždí teďka vozidel, nákladních vozidel, osobních a jaké jsou tyto, v podstatě to ukáže, jak to centrum je znečištěné výfukovými plyny. Jsme rádi, že jako Liberecký kraj se můžeme podílet na dalším měření, který už je v sérii měření vlastně třetí. Začínali jsme Libercem, postupně byla Česká Lípa. Abych řekla, proč se tohle měření i děje, je to i z toho důvodu, že Ministerstvo životního prostředí vydává v podstatě co 4 roky programy zlepšování kvality ovzduší. Je to vydané pro jednotlivé kraje v celé republice a tyto programy vlastně mapují znečištění ovzduší v jednotlivých krajích a zároveň stanovují souhrn opatření, pomocí kterých bychom měli dospět k lepšímu životnímu prostředí. Mimoň je vlastně jednou z cílových obcí v tom Libereckém kraji, kde se nám projevila zátěž benzoapyrénem. A z toho důvodu jsme ji i oslovili, protože jsme skutečně chtěli vědět, jak se stavem znečištění ovzduší si stojí. Uvidíme, jaké budou výsledky z tohoto měření. Výsledky předpokládáme v 1. čtvrtletí příštího roku. Ve spolupráci s městem, s krajem a s dalšími institucemi, kteří na tom participují, vybrali celkem 5 měřících míst Mimoni, které reprezentují v podstatě různý typ zátěže znečištění ovzduší. Je to jak doprava, to jsou 2 místa, tak 3 další místa reprezentují vliv lokálních topenišť. To měření je založeno na tom, že v průběhu 24 hodin se měří na všech 5 místech a vytvoří se něco, čemu my říkáme otisk města. To znamená, získáme informaci o prostorovém rozložení těch koncentrací a budeme moct potom z toho usoudit vliv jednotlivých typů zdrojů. Pomůže to Mimoni třeba v budoucím jednání o nějakém obchvatu? No já počítám s tím, že všechny tyto věci potom dáme, v podstatě budeme tímto obhajovat tento obchvat města Mimoně, protože i když tady máme nyní sníženou dopravu, jako mimoňáci vidí, že je uzavřený součásti příjezdu od Mnichova Hradiště a myslím si, že ještě je uzavřená od Hradčan teďka, takže jsem si nechal udělat měření dopravy, zároveň v červnu jsme dělali tady měření dopravy a zjistili jsme, že v ulici Žitavská projede o 1000 nákladních vozidel víc než osobních vozidel za tu dobu měření, což si myslím, jako, že to asi nemá obdoby nikde v jiném městě a myslím si, že to je u všech příjezdů do města, že to je víc nákladních vozidel než osobních, takže toto budeme pak využívat k tlaku na kraj a na různé instituce, aby prostě ten obchvat města mohl vzniknout. Samozřejmě pak se z toho dá vytáhat spousta informací, ať se to zpracuje v podstatě nějakým způsobem statisticky nebo případně v grafickém informačním systému. Vylezou z toho krásné barevné obrázky, které mají všichni tak rádi a které v podstatě nějakým způsobem řeknou, že tady je ten typ problému, tamhle je ten typ problému. Ten základní cíl je v podstatě identifikovat, kde je možný problém. A samozřejmě, pokud ten problém nějakým způsobem identifikujeme, tak je možno na něj cíleně zaměřit určitý typ opatření. Jak bylo zmíněno, pan doktor Kotlík podotkl, že měření ovzduší bude probíhat na 5 místech. Z toho 2 místa byly vytipovány jako místa, která jsou s největší zátěží dopravního hluku, respektive dopravy jako takové. V rámci toho jsme zvolili tu variantu, že na těchto 2 místech, kde bude probíhat monitoring ovzduší, současně proběhne monitoring hluku. Mimoň byla vybraná, protože má, jak už se tu bylo, asi bylo řečeno, 6,5 tisíce obyvatel a je to takové typické, teďka nechci urazit mimoňské, ale menší městečko,
kde se stává ta klasická věc, že se prolíná vliv dopravy. Většinou tím městem vede nějaká transitní komunikace vyšší úrovně a zároveň je zde poměrně vysoký podíl malých zdrojů lokálních topenišť. A v současné době je celkem jednoznačně prokázáno, že právě ty lokální topeniště jsou asi v současné době naším největším problémem v České republice. Co se týká města Mimoň, tady pravděpodobně, nebo co víme ze zkušenosti i z předchozích let, největší zátěž je skutečně způsobená především dopravním hlukem. To znamená, předpokládáme, že tam se to objeví i z hlediska toho monitoringu ovzduší. My jsme řešili už samozřejmě od včerejška, od kdy tady stojíte, že se zrovna v Mimoni povedlo krásné počasí, což na tohle dobu není úplně standardní. A vy už jste to tady zmínil, my trpíme opravdu špatnou kvalitou ovzduší v několika ulicích víc těch krajních, protože je tady spoustu starých domů. Bude to měření přesto nějakým způsobem relevantní pro nás, nebo tady bude krásný vzduch norský? Já vám to řeknu jinak. Mimoň je typický městečko. Bavme se i o tom, že v roce 2020 byla za posledních 20 let v České republice nejlepší kvalita ovzduší. Rok 2022 byl nádherný. To znamená, i tady to bylo trošku lepší. Ten problém je trošku schovaný v jedné věci. My nejsme schopni 2 roky dopředu odhadnout, jaké to bude počasí. To je první problém. Takže občas se trefíme, občas se netrefíme. Někdy se to povede, někdy ne. Ale na druhou stranu, bavme se i o tom, že lidi mají určitý denní životní cyklus. Ráno vstanou, uvařejí si kafe, jedou do práce, večer přijdou, přiloží do kamen. Existují určitý cykly a režimy, které naprosto zůstávají standardním. Ty změny, ten denní cyklus, je identifikovatelný i za těchto podmínek. Ty koncentrace jsou, řekněme, nižší, ale na druhou stranu včera večer to, jak lidi zatopili, jsem viděl. Toto bylo vidět. Jo, to znamená, ano, budou relevantní, budou popisovat určitou situaci a budou hlavně popisovat to prostorové rozložení. Ono, řekněme to jinak, ono asi úplně nejde o to mít vysoký koncentrace. Vy takhle, když po mně budete chtít, abych neměřil vysoký koncentrace, tak vám je naměřím na samotě u lesa, to problém není. Ale jde o to najít informaci takovou, která popíše skutečný stav a bude možno ji dál interpretovat a využít. To znamená, ano, máme určitou situaci, ale na druhou stranu ta místa byla vybraná takovým způsobem, že tu situaci popíšou, ať je dobrá situace rozptylová, nebo ať je špatná. To je ta výhoda, pokud děláte ten prostorový otisk, pokud měříte na více místech najednou. Ale chápu to správně, že by to bylo, kdyby bylo hnusně? Ne, protože by to byla vyšší zátěž a znečištění ovzduší. Nebylo by to lepší. To znamená, ano, samozřejmě pro to měření by to bylo pro nás jednodušší, to vyhodnocení nebo nějaká interpretace, ale my si s tím poradíme i takhle. Pokud tady sladíme jednak monitoring ovzduší, jednak monitoring dopravy a vyhodnotíme ta zdravotní rizika, to znamená, uděláme nějakou synergii různých vlastně polutantů, když to úplně zjednoduším, tak je to pro nás obrovská výhoda v tom, že vlastně ta obec, respektive město, má účinný nástroj, jakým způsobem dále postupovat. To znamená z hlediska třeba územního plánu, protože ty podklady jsou skutečné podklady, reálné, které vycházejí z toho, jaká ta zátěž v tom území je.